Václav Hor, mladší a Jakub Tulis, opět vítězové, mají celkově 12 trestních bodů, no, jako to tak nevyzní, ale když vám řeknu, jeden trestní bod, jedna desetina vteřiny, takže oni se na těch 8 rychlostních zkouškách, nebo 7, nebo kolik se vlastně jelo, do ty pravidelňáky, tak oni na každé měli tak asi jednu, dvě desetinky chyby. Myslím, že nebudete mít někdy konečně přesně nulu. To jsme měli samozřejmě. Ale dneska je 12, to je bída, ne? Je to víc. Vteřina součtu, to je hrozný, to je hrozně moc. Z toho pět máme zjedný rychlostky, co se nás schazil, takže jinak to jsme měli, to, co my známe. Takže super spolu, že jsi špatný šofér. Přesně tak. Co jsme schazili v průboji, tak co si to vyměníme ty dole teď pro a schazil jsem to já. Tak pozveme další závodníky.